Vítáme vás u nového videa, kde budeme hrát Fortnite. Tady si Ozman 3 při editování toto videa uvědomil, že tam nejsou slyšet kámoši. Kluci, vy jste nemocní, že nejste ve škole. No, já jsem taky down. Pojďme sem, kámo, dáme je. Já jdu velkou budovu, já je tam pickaxuju. No kámo, my to pickaxovali s kámošem celou skvadu reálně, to není nějaká. Pickaxe. Bum. No ne. Toto nebyl úplně bez začátek jako. O tom jako žádná. No. Jsem rád, že tu jsou boťouři. Já jdu fajtit. Tam si já jdu. Já jdu tady ten celý barek fajtit a na to nemám. Já nemám nervy na to poslouchat tady ty kroky. Však jo. Mně se tady nechce poslouchat ty kroky, kámo. Ček. Jako vážně, kámo. Nesnáším superhrdinky. Kámo, já tě fajtím. Já chci fajtit, kámo. Já se ani nelutím. Stačíme najít Bruxnu. A tohle dáš na pohoden Bruxnu. Dvě cápečky. Další down. Neboj, kámo, ale za chvíli potkáš na ničoury. Ne mě. No, čiči. Já než jeho šádu za vama. Asi už. Já si do toho Griffina, jo? Nechte mi Griffa. Nechte mi toho Griffa, jo? Můj Griff. Hmm. 24. Hevní už. Ta MK je hrozná, kámo, s aimem. Aimem jo, kámo. Hej, tam je ten Peter, hoši, tam je ten Peter. Pam. No, já 106. Pojď sam už. Tady se kamo ty peček chlává zástí. To je hodně good, kámo. Jen se podívaj za stroma, fakt. No. Však jo, potkám tady určitě. Dobré hráče. Tady je zase ten Griffin, kámo. Co? Hevně. Nemám nervy na tebe.
Vete si ten drop. Já už mám 10, už mám 30 bombů, hoši. To je dobrý. Kámo, proč mi bereš? Proč mi to bereš, bro? Tady, hej, kámo, vrať mi to. To škoupový. Vrať mi to. Já ti dám tohle. Pojď, já ti dám tohle. Kde je? Počkej. Nějaký otrava tady. 36? No asi ne. Nějaký, jo, já ti jenom za tohle tohle. Proč to padlo mě? Kdo mi to vyžral? Tenhle mi to vyžral. Já mám jen horší. Mě zabijou boti. Mě zabijou boti. Mě málem zabil boťourka, já jsem měl 19 HP od bota. Ještě, že mám ty minička u sebe furt. Oni jsou otravní, ale zase umí dát hodně velký damage. Umí dobří, jo? Mám tu fakt dobré hráče. Tu máme docela dobré hráče, jo. Kill, jo? To si pro free. Tady je další free kill. Tady je pozor kempič. To je někde. Má jedno. Další záda. Už tady je to jak v rankerech už. Ty konce. Jejím už jako bolí. Tady těchto hráčů. Umí. Ale by se mi hodil, protože tady je nějaký... hoši tady jsou. Jsi hodně velký laker teda. Já na tom nejsem už vůbec dobře. Jako. Kam? Daduláku jsem down, jo. Hoši jsem down. Bez broce prostě nejde. Kámo, musíš dát 3 killy. Musíš. Yes! Dorazil se, kámo. To kterýho jsem nokol. Jde po tobě, ví o tobě, kámo. Tak, to se ti povedlo. To si vám. Ona má hrozně dobrý aim s tím. Ona téměř s tím ten nic nemyslí. Šifni. No to jsi neměl. Protože zóna umírá po 8 a ty jsi takhle zalezl. Dej si medkit. A já se s váma loučím do toho videa, díky za slednutí a čau.